Amerská helma, ok. Co tady? Tohle je truhla, ne? Ne, není. Takhle. Ne, já... Be careful. Mlč. Nikdo se tě na nic neptal. Tvůj názor je naprosto nerelevantní. Ježíš, tady to je tak dlouhý. Hop. Hop. Dobře. Děkuju za slow motion mě. V té filmě se zabagoval luk. A nemůžu střílet. Co to sakra bylo? To byla ta nejdivnější věc, co jsem kdy ve Skyrimu viděl. Ale rudy, výborně. Rudu beru. A další koule. Nice. Oh shit, já mám špatný luk. A zase mám ty ujetý šípy, který vůbec nepotřebuju. Další krev, proboha, tady chodil někdo a měl z periodu, ne, při tom proskoumávání. Jo, ano, Endarst. Šperhák, nice, gimme. Dobře, nepotřebuji číst jeho deník, se mi nechce. By trvalo věčnost. Jako dwarfové mají všechno roztomilý, ale mají to tady až moc obrovský na můj vkus. Já zas takhle velký věci rád nemám. Vajíčka. Si uděláme ke snídani potom. Další. Počkej, vajíčka většinou nevěstí nic dobrýho, to většinou věstí to, že tady bude pavouk. Jestli tady bude pavouk, tak budu brečet. Ne! Ona mě tam ta Lidie dotlačila! Já chtěl zdrhat a ona mě dotlačila nahoru! Bože Lidie, už jsem ti říkal, že tě nesnáším. Já ani nevím popravdě, čím jsem to aktivoval, tu trapu. Myslím si truhlu. OK. Nevím. Nevím popravdě kde ani. Nevím, to je jedno. Jo, tímhle se to asi aktivuje, že jo. Nice. Good guy Lidie, ty vole. Good guy Lidie. U Erdasta, jo? U toho týpka, aha. Ježiši. Počkej, proč nemám štít, sakra, zase? Prosto milí, jo, tady se dají dolů, už jsem si říkal, že nevím kudy. Tady to je obrovský, to je šílený, já jsem rád, že se mi to nelaguje. Neberu to jako spoiler, tohle struktury dungeony jsou vlastně prázdný a jsou tam jen bezpečnostní systémy, protože dříve žili falmeři nebo trpaslíci a byli zahnáni do podzemí na vyvraždění. OK, dobře. Dík za info. Kde se tady vzal zase? A zase mám špatný loot. To nedává vůbec smysl vyháčkovat takhle obrovský dveře. To nedává vůbec žádný smysl. Taky na co tam útočí, sakra? On tam něco zpracovává. Shit. Too fast. Skyrim Pulse. Bože, občas ty bugy ve Skyrimu jsou dost divný.
expert, jo. Co je tam sakra tak úžasného, že se to zaslouží expert. No tak doufám, že to bude stát za to. Ups. Používej neutuchující sílu, je to fakt nejlepší dřev. Vždyť to opět na hovno ten dřev. The fuck? Ok, takže to bylo trochu víc napravo. Ještě ne. Ne, tak trochu víc nahoru. Tady. Ah, so close! Ah, konečně. Au. Co tady máme? Odolnost vůči magii, trpasličí helmu nechci. Truhla. Zvýší manu o 10 bodů. Úžasný. Odemknout truhla mistr. Opravdu? Why you do this? Zamčený pokoj. Dlouhý jako kot. Co u sebe máš? Zlato. Tvé mistra asi neodemknu, ši. To bude asi hodně těžký. Já jsem si to měl uložit, počkejte, já si to uložím a když tak potom, jestli... Kdybych jich na tom ztratil až moc, tak se na to vykašlu. Ok, dobře, aspoň vím, jaký to je směr. Shit. To bylo tak těsný. No to je úplně takhle? Ne, taky ne. Tak jenom o trošku výš. Takhle. Teď už jsem tam byl. Oh, feels good, man. Expert je těžší než mistr, jo. Aha. Shit, menší shit. Kladivo žáru, shit. Sesílání pro mě nejlevnější. Ty vole, jak to mi za to vůbec nestálo. Ok. A jedno. Whatever. Něco zajímavého? Nope. Solidní rozvaliny tady. Počkej, že tam něco musí být. Ne? No já nevím, kam je nám potom mám jít v tom případě. Tady žádná jiná cesta nevede. Neměl jsem si přečíst tu jeho knížku? Možná? Mistr je nejtěžší. Aha. V tom případě jsem teďko musel jít do nějaký místnosti, která není úplně relevantní. Já bych jít sem dolů? Nevím. Let's find out. Možná musím jít úplně dolů. Ale tamhle nějaký NPCčko. A evidentně mě něco vidí. Bylo to město, tak to asi bude velký. A koukám na to, no, že to je docela... Oh, shit, to je Falmer. Shit. Hello. Počkej, hele, já musím něco zkusit. Musím něco zkusit. Počkej, uhni, uhni. Rekt! Oh shit, já nemám životy. Fimlar, chudák Fimlar, to si nezasloužil. Hej, cože?
Ona ho zabila? Proč spadnul? Flameři zasraný, jo no. Oni bojujou proti pavoukům. A tak to já zada radši půjdu po těch falmeřích, protože jsou pěkně hnusný. Falmeřích, to je jedno. Okay, tady to vypadalo, že tady jsou nějaký pasti. Mě to málem vzalo, i když jsem ho použil. To jsou zvuky, jak kdyby hrál Skyrim. Když si příznačnou podobu a skoč dolů. Tak zase tady jsou nějaký zajímavé věci, ne? Nevím. Možná nemám? No mám jít úplně dolů. Těžko říct. Já si myslím, že by něco mohlo být tady zajímavý, he? Počkej, co jsem řekl? No a teď o to šlo, kurva! Teď o to šlo, že jsem řekl, že to jsou zvuky, jak kdyby hrál Skyrim, ježišmarja. This fucking chat. Bože můj. Asi se moc snažím. Tady dneska nikdo nemá ocenění pro kvalitní vtipy. A paráda, nová úroveň. A zdraví boys. Fajn, do luku střelby stále nic nemůžu, že jo? Někdo říkal, že se mám něco dát do plížení. Se podíváme, co tady je v plížení. Jsem nenápadnější, tichý pohyb už mám. Bodnutí dozad. Působí 6x větší zbranění. Tak to moc nevyužiju, že jo? Nespustíš nášlapný pasti. To vypadá dobře. To je, na to jsem úplně retardovaný. Na to jsem fakt mentálně retardovaný na spuštění pastí, takže... Jo, to je dobrý nápad. Že tady je takových hovadin, fakt kdybych to procházel všechno, tak tady strávím 50 let na tomhle místě. Tak tam stojí v tom ohni, ne? Nice. Přesně tak, drž je tam Lidie. Když u toho nejspíš sama umřeš, to je jedno, drž je tam. To je paráda, já se z nich takhle můžu rozmnožovat ty šípy de facto. Protože z nich získám víc šípů než... ...než do nich obětuju. To je docela fajn. Když možná opadá, protože oni je sami používají. Já jsem to tady mohl zapálit všechno, co? No, wow, tak pro příště. Nice one. Použít kovardena? Můžu tady... Ne, tady se opět vyrábějí věci. Zajímá se tady něco jako víc, taková ta věc, kde můžu všechno rozstavit. To ten pong, to je... Taková ta smeltírna. Že tady to je tak velký, kurva. Váž trpasličích díka. To je fajn. Ježišmarja. Tady je
vás nějak hodně, pánové. To je i na můj vkus docela nebezpečný. No, to bylo easy. Srdce setníka. Nevím, co to je, ale vypadá to ústě. Už ani neberu ty jedy, tyjo. Užívej neutuchající sílu, to jen také bere životy. Fakt? Zajímavý. Přilba císařského důstojníka. Co tady sakra dělal císařský důstojník? Ha. Tak tahle holka byla evidentně nějak mučená. Opravdu si nejsem jistý, co se tady dělo. Tady je takových hovadin do alchymie. Ale já vůbec nechci. Svitek hojení rán, ok, to vezmu. Zajímavý, fakt zajímavý místo. Hlavně to nepoužívej. Proč? kde to je? Tady? Srdce setníka. Nevím ani, jak by se to používalo. Jejda. Vypadá to, že jsem tady někoho naštval. Možná to je taky něco s váma. Jsem celkem mají sílu. Ježišmarja, co to je? Oh shit. Ok. Ne, špatná věc. Okay. Aha, to je klasický balon. To já ještě nemůžu použít svůj řev, sakra. Rip. Oh shit, ten pavouk mi dává. To hajzlu. Ok, budu muset použít nějaký potky. Fajn, hele, léčení nákazy. To si určitě použiju. Odolnost vůči magii, odolnost vůči ledu. Ok. Come at me, bro. Lidie, co děláš? Ona prostě spadla dolů. No prdele. To nepotřeboval. Ach jo. Bože. Lidie plus. Nechtěl bych mít za arachnofobii. To není tak strašný tady to. Může být hůř. Když tam byl ten velký pavouk, to jsem si málem posral. Jeden z těch prvních questů. Na, tady je hodně pavučin. No, neříkej mi, že tady bude zase nějaký velký. Většinou v těch situacích je lepší se nedívat nahoru, ale tak tady jsem úplně na zemi a ze zhora jsem přišel, tak snad tady nic moc hnusného nebude, no. To bych... Lidie ví, co dělá. No tak to, ty vole, si nejsem jistý. Zatím tak moc nevypadala. Já jsem tam něco nechal, je mi to jedno, nechce se mi nad tím lamentovat. Už takhle jsem tady strávil víc času, než jsem musel. Wow. Obvious trap is obvious. To srdce ti dává indicie v tom, čeho by ses měl bát. Opravdu? Jak to vypadalo? Nemám tušení. Tohle budou veneně na šlapní trasti. A pastě, já si po nich můžu skákat, protože mám ten perk. Oh yes. A lidi veneně ne. Ne.
tady zkoušíš, kurva. Uí. Jak má ten šíp v té ruce, ne? Wow. Už mám asi milion falmerských uší. Ona se o tam teď prostě nevyhrabe. Ona je úplně blbá. Bože. Nice. Plop. Těsně vedle. Plop. Yes. Trefa. Plop. Plop. Zase vedle. Lidie je skoro mrtvá. Dobrá práce, Lidie. Jsi užitečný follower. Ne, žádný I submit. Umři pro mě. Now you pay. Cool. Zlato, kraviny. Použij to. To mi říkal už několik lidí, to nejde použít. Můžu uzdravit jí? No, to je jenom na mě. To nejde použít nějak. E použít. No, nejde. To nejde použít. Hůl blesku, hůl. Cool stuff. Víte co, mě se ani ty stany procházet nechce, na to nemám náložu. Císařský luk sténání. Stínání. Já už jsem taky unavený, sténání ty vole, sténající luk. Způsobí cíli 10 bodů zranění bleskem a sníží manu o polovinu této hodnoty. Celá roztomilý, ale na to už nemám místo v inventáři, takže na to kašlu. Amulet, zvýší výdrž o 10 bodů. To bych mohl dokonce i použít. A omylem jsem vzal nějaký pitomej luk, takže jdem vyhazovat věci, hoši. Dračí šupiny, já už je u sebe ani nechci, čeče, klidně, já jich mám asi miliardu. Já jsem chtěl taky vyhodit a... Chtěl jsem teda vyhodit lovecký luk, yep. Co to? Ale to bylo asi tím, že to bylo těžký. Luk sténání, Craig Gazem. Adept, dobře. Ah, so close. Blížím se. Lovecký luk omezení. Působí poškození v hodnotě 30 bodů many. Fajn. Zvýší regeneraci zdraví o 20%. To už je docela hezký, hej. To... Já jsem si předtím... Já ani nevím, jestli na sobě nějaký amulet vůbec mám. Možná ne. Takže tohle je mana 10 bodů. Tohle je výdrž 10 bodů. A mám ještě nějaký amulety. Já mám Talosu. Včas mezi jednotlivými řevy. A tak ten vypadá asi nejlíp, no. Regenerace zdraví. No, já se nechám ten čas mezi řevy, to je docela dobrý. Nasaď si ty boty, stejně nikomu nebudeš vybírat kapsy. Ale ty moje mají lepší armor teďko, takže já se nechám stále tamty. Jsem vyhodil jenom nějaký hovadiny. Až to bude fakt něco cennýho, tak toto. Použiju. Tak jo, co tady? Co tam můžu dostat? Rekt. Tady budou už nějaký truhly, ne? Jinak by tady nedali takovýhle prostor. Já chci opravdu nějakou kvalitní hudbu, protože tady štve, jak je tady ticho. Je tam packa, tak na ní nezapomeň. Jo, to měla asi být páčka, že jo? Fajn, tak jdem hledat packu. Ukaž mi packu. Ukaž mi svou packu, prosím. To bude asi nahoře. Jo, tady je packa. Cool.
Já jsem měl spustit nějakou trapu asi, co? A ani nespustila lidi, tak to už mě docela překvapuje. Aj, trpasličí setník. Jo, jasný, to je to srdce. Ježišmarja, plídek. Tady použiju tenhle ten luk. Čekaj, zkusíme. Někdo mi říkal, že, jsou, že je fajn ta neutuchající síla, že i dává damage, tak uvidíme. No, nedává vůbec nic. You lied to me. Přestaň na mě prskat, sakra. Já jsem si to hodně dlouho neuložil. Já jsem uměl kajtovat s tím lukem. A ne, tak to asi nebude asi tak hodně dlouho. Možná jsem tady jenom nevybral ty. Jo, musím znovu dělat ty truhly. A tak to se podá. Jo, piješ, no jo, vlastně. Ah. No nic, to bude rychlý, to je v pohodě. Jenom potřebuji znovu z inventáře vyhodit ty kraviny. A oblíknout si ty nové věci. Já jsem vyhodil nějakou svoji zbraň. Co jsem to vyhodil? Něco, co používám, jsem vyhodil. Tady. Jasný, sebrat drtiřiť. Gimme. Luk stehnání. A... Amulety jsem vlastně neměnil, dobrý, tak to je v pohodě. Au. Tak jdem na to srdce, no. Ale truhlu jsem tady předtím nechal. Štít oslabující blesky, odolnost vůči blesku o 30%, a to je lepší než ten štít, co mám, že jo, protože... Čekaj, jaký mám já u sebe? Já mám jenom ocelovej, no tak jo, tak to vezmu, hele, tenhle tady nechám. A vezmu si za to zpátky tady ten, za to šperhák, tvar výdrže, paráda, máme něco novýho. Tohle tady mám takových kraven, samý ty prsteny a všechny tyhle ty věci, který vůbec nepotřebuji. Já na sobě, mimochodem nemám žádný, nemám jediný prsten. Zdraví o 30 bodů, OK. Kolik můžu mít prstenů, jenom jeden? Jo, jenom jeden, Náhrdelník a amulet je to samý, že jo. Dobře, a odolnost vůči ohni, toto bude lepší. Kde je ten štít? Tady. Dobře, no, tak pojď, pane. Taky pro jistotu si to uložím a jdeme na tebe. OK, předtím mi to nic nedělalo. Oh god, ty krávo, ten bolí. OK. Tohle bude těžký. Tohle bude těžší, než jsem čekal. Ne, shit. To dáme. Ne, já jsem si to uložil v tak blbým momentě, sakra práce. Kurva.
Ne, já jsem si to uložil prostě v momentě, kdy už musím přijít o půlku životu. Je docela blbý, no. Zabiju tě, pokud budu muset. Rip, Lidie. Dobrej! Run for your life. Ale už je skoro mrtvej. Lidie se probrala, nice. Ukaž se, sakra. What? Umři! Buď tak hodnej, nice, konečně. Co tady je červenýho, sakra? Tady ještě něco, co po mně jde? Nevím, to je jedno. Setník je mrtvej. Klíč, kámen, srdce setníka, fajn, fajn, bum. Dobrý. Něco tady ale stále je? Ne, už není. Okay. Granát, oh yes. Obří kámen duší. To je dobrý tyhle ty dwarfové, protože z nich padají kameny duší. Neříkejte mu, že tohle je jeden ze sedmi. Tak jako to je pochopitelný, jo, protože... Že mi trvá takhle dlouho, hraju na mistra, kurva. Tuto hru hraju poprvý. Truhlička. Čedníkovská, dobře. Jo, ale já jsem několikrát umřel, co? No nic, jdem dovnitř. Au. Sulla, let's just get out of here. Hasn't there been enough death? Of course you want me to leave. Just waiting for me to turn my back. So you can have all the glory for yourself. Thought I heard something. Found you. Ty vole, já jsem docela mrtvej. Já jsem docela mrtvej, Joši. Pojď! Kde je ten hajzl? Aha, on už je mrtvej. Tohle má celkem výdrž, frajerka. Tak pojď, viď. Není nabitý, to je jedno. Ji umlátím bez nabitýho. A sakra, nemám štít. Dost? To by si nějak věřila. Lidie, celkem savage, ty vole. Celkem savage. Pukléř krvácení. Udeří. To je hezký štít. Těžký, ale. Co máš ty? Císařský meč popálení. To není kašlu. Já se jdu vyměnit ten štít. Čekej, co je tady ta ikonka, taková ta... Co je takový ten trojúhelníček, já už se nepamatuju, co to je. To je jedno. Použij trpasličný mechanismus, no dobře, tak radši si to před trpasličným mechanismem uložím. Tam nechá tu truhlu. Au. Jakou truhlu, sakra? O jaký truhle mluvíte? Otevřít Skyrim. Tak ven nechci, že jo? Já jsem tam vážně nechal nějakou truhlu?
Tamhle tu, jestli myslíš ta, co byla tam napravo, tak tu jsem vybral. Jestli tady nějaká jiná, tak o ní nevím. A možná mě někdo jenom trolí. Otevřít černota, fajn. Tak já se to uložím, dojdu se na WC a půjdeme tam. Nechtěl bych otevřít černotu. Well. Dnešní top den hater. No, není no. Shit happens. Tak jako, není se čemu divit, že jo, lidi tady jsou vždycky jenom na Hearthstone, já se divím, že tady vůbec někdo je na ten Skyrim. A jsem rád. Ta truhle je vedle schodu taková kamena. Ups. Tak jsem ji tam nechal, no. Dobře, to bylo užitečný. To je hezký místečko. Takový úplně feťácký. No. Čekaj, mám správný luk? Nemám. Tohle je správný. This is the right one. On jde tudy? Ah. Dobrý den. Dobrý den, koule. Bo, tohle dává výrazu Balls of Steel úplně novej význam. Oh shit, já jsem nějaký mrtvej. I've got Balls of Steel. A tamhle je někdo další. Šajsi. Au. A do prdele. Doražo Lidie, já už se s ním nebudu zaobírat. Máme tady něco zajímavého, trpasličí olej, šipka. Co ty trpasličí šipky, to je do těch kuší, jo. Oni jsou trpasličí kuše, ale já jsem zatím žádnou nenašel. Tady by nějaká mohla být. Tady to je úplně obrovský místo. Tady by možná něco mohlo být, uvidíme. Ty vole, tohle to všechno prohledávat. Field laboratory. Oh god, to se mi vážně nechce prohledávat. Zajímá mě se tady něco, aspoň něco zajímavého. Nový úkol, návrat ke kořenům. Zjistě, nakolik je rudý nilský kořen vzácný. Tak asi hodně, když se takhle blbě ptáte. A tak to bude znamenat, že jich vezmu víc. What? Co to kurva je? Fuj! Jdeš pryč, nelíbíš se mi. Vůbec se mi nelíbíš. Bože, a máš docela výdrž. Ne. Hele. Aha, ryb. Fuj, to byla hnusná věc. Chytin chaura, dobře. 333 lidí. Zajímavý číslo. První kuši můžeš dostat ze strážců u svitu, ale to je datadisk. Dám si Dunguard? Já mám všechny datadisky. Já jsem to koupil jako bundle. OK. Než použijete tlačítko, vždycky si hru sejměte, protože to může dopadnout zla. Trpaslíci nebyli úplný idioti. Otevřít Skyrim. Nechci úplně jako otevřít Skyrim. Se bojím, co kam mě to vezme. Já nechci ven, popravdě. Aha. Aha, takže tady jsem prostě tam, kde jsem byl předtím. Je tady nějaká páka nebo? Jo, tady. Jo, takže tudy se jde ven. Jako já jsem teoreticky ten quest splnil, že jo, protože já jsem ještě nezískal svitek. Já musím zpátky, já jsem nezískal svitek ještě. Tak zase otevřeme černotu. Tak možná budu muset nakonec do té laboratoře, kterou jsem prošel, ale kořen. A nebo to bude někde tady. Děsivý místo. Ty zvuky tam, ne? Obouruční útoky. Já nemám fakt už žádnou kapacitu, já potřebuji vyhodit. A nebo, no jasný, tak já si jdu vzít ty.
Nejvíc iritující je, jak tady nehraje žádný zvuk. Ahoj Klubsone, čau čau. Nejvíc mě irituje na celý věci, že tady nehraje fakt žádná hudba. Proč pro boha ne? 30 dní sledování ve druhém maratonu challenge. Jako až dohrajeme Skyrim, tak tady bude víc lidí, protože budu hrát jiný hry a budou takový méně tuctový, že jo. Ok, tak tyhle ten skleněnej luk váží 14, cože? Tak hele, tohle to můžu dropnout, to nepotřebuju přímě. A obleču si teda ty boty, no. Obleču si ušňové boty nosnosti. A nečum. Pust music, pust vlastní. To nemůžu kvůli YouTubeu. Já to chci dát na YouTube. Nemůžu kvůli tomu a během boje těžit nemůžeš. A oni bojujou, ne já. Sakra. Tam byla zrovna korundová ta. Korund je docela, nebo ne vlastně ne. A nepotřebuju korund. No ale, co jsem chtěl říct je to, že nemůžu kvůli YouTubeu. Já fakt nevím, přitom tady mám zaplou hudbu. Normálně dost, ona tady prostě jenom žádná nehraje. To by měli fixnout podle mě. Je to fakt dost divný. No copyright song. No copyright song jsou roztomilý, ale stejně to hází copyrighty, takže je to opět ničemu. Tohle má docela výdrž. Hůl blesku. Okay. Prostě tu černotu proběhni. Ale když... Ale... Ježiši. Když to odporuje mýmu chtíči po lootu. Okay. Ty kokos, já jsem nějaký. To bylo těsný. To bylo těsný jak... můj bože, neuvěřitelně těsný. Ježda, to jsem možná nemusel. Hudba nehraje kvůli atmosféře. No nevím, no. Já bych se cítil teda líp, kdyby tak něco hrálo. Fajn, tamhle je poslední a pak už můžu snad... Tamhle nějaký krab nebo co to je? Fuj, ono na mě stříká. Chaurus, jo. Wow. Chaurus má celkem výdrž, koukám. No tak. Musím se pohybovat jak úplný idiot. Mělo hmotnost 4? O můj bože, to budu muset tak vyhodit. Co je tohle? Dá se to těžit? Proč ne? Je to hezký. Dobře, tak kam musím? Já musím jít někam tamhle tudy, tak já to jdu teda proběhnout, jak mi někdo z vás říkal, no. Jenom nevím, jak to přesně mám proběhnout. Tudy? Já si nepamatuju, kudy jsem ani přišel. Nevím, teďko možná jdu tam, kudy jsem přišel. A možná taky ne. MLG. Tady v té černotě je obrovský světlo, taková koule nad hradem, nejdřív vyčistit ten hrad, oh god. Tohle světlo. Blížíme se. Důl žíla. Žíla, co je žíla, sakra? Jaká žíla? Korun, ametyst. Korund. Tato žíla je vytěžená. Dobře. To je celkem fér. Neschopná ženská neumí ani vylíst na nějaký šuter. Ale díra. Ne, zase tyhle ty svině nechutný. Ach jo. Ať je po vašem. To mi připomíná to, že já nemám nabitej ten luk zase, kterým střílem. Já používám trpasličí ledový luk, co tam můžu dát? Obří, velký,
Obyčejný, drobný, fajn. Fuj, nestříkejte na mě! Sakra, kdo je na to, ty vaše výstřiky zvědavý. A kde je Lidie zase? Jak uhejbaj, ne? To mě úplně irituje. Neuvěřitelně. Mimochodem přijde mi, že jsem ještě ani jednou, neprocnul takovej ten, taková ta věc z těch mých talentů. Ta, jak můžu omráčit nějakého nepřítele. Takže musím tamhle, já chtěl do té díry, hele. Jdeme do díry, většinou chodit do díry je strašně skvělý nápad. Katakomby, ty krása, já nevím, jestli chci do katakomb. Nechci. To je zase nějaká určitě celá lokace uprostřed lokace, to by trvalo 10 let. Tamhle byla nějaká žíla, tu taky nechci. Já už vážně jenom chci tenhle quest ukončit, já chci zase mít takový ten pocit volnosti a že v té hře něco dělám. Používej ten mrazivý řev, jestli ho máš. Nemám. Mrazivý řev ještě nemám. Tady to je fakt krásný, ale až moc velký. Já to hraju na streamu, tak jako tím nechci úplně uspávat lidi. Kdybych to hrál sám, tak bych se to tady asi prošel, že jo? To nikoho nezajímá, jak to hrajete sami, ale... OK, tamhle jeden šmejt nahoře. Tamhle nějaká frérka, ale mě už vidí tato, takže už žádný sneak damage dát nemůžu. Počkej, vy po mně půjdete? Co vy jste zač? Jo, půjdete. Vy budete falmeři, že jo? Rip. Aha, to jsou sluhové. Takže tady budu muset vzít, vybít celý město, chápu to dobře, jo? Nice. Dobrý bramborový aim, vedry. This is the end for you. Jo, teď ho to srazilo, nice. Tak aspoň k něčemu to je. Victory! Ty vole, tady jich je. Tady vůbec nemusíš být, ne? Vážně ne? Jdi za šipkou, jestli chceš rychle vylézt. Jak moc ti Skyrim baví, 1 až 10? Tak 8. Baví mě fakt strašně moc, ale štvou mě nějaký ty zlouhavý pasáže. Jdi prostě za šipkou. A v tomhle městě nic není? Někdo říkal, že mám jít za touhle koulí. Kurník, umři. You have one job. Zařvi na to, no tak to nic neudělá, to je moc daleko. Tak aspoň tím skillem lučíš lukostřelbu, viď? Ale je to takový divný. Tu tady taky dobře pomlátila. Si nebere se vítky. Ahoj Marek, vidíte? A jsem to naskloňoval dobře. Daří se docela OK. Já fakt nevím, no, jestli tady jako zařvi na to, tyhle to nic jako... To fakt nic neudělá, no. To je roztomilý, ale... Těžko říct. Proč máš čapku? Je mi zima. Takže jak vypadá mrtvý, tichý město. Tak se tam jdem podívat, když už jsem tady. Jdem se tam podívat. Neutuchající sílu na to. Neutuchající sílu? Myslíte? Tak to jdem zkusit. Fajn, ať neříkáte, že vás skemuju, tak to jdeme zkusit. A musím počkat, až se to rechargne. Už. Ono to vážně něco udělalo. Ty kokos.
Paladrak! Lol! Tak to jo. Tak na to bych asi sám nepřišel. Díky, čete.